Ahoj, děti, jsme na straně 56, nadepsané F1. Pokračujeme druhým cvičením. Vy čtete zadání, já chviličku čekám a nyní čteme společně. Počítej, můžeš použít dopočítadlo. Takže tohle cvičení je vlastně opak toho prvního cvičení. Tam jsme zjišťovali příklady pomocí rozkladu a tady příklady, pokud si nepamatujete ještě jejich výsledky, můžete vypočítat podle toho rozkladu. Rozumíte tomu? Já si myslím, že ano. Dejte se do práce, přerušte video a za chvíli, jako tradičně, porovnáme řešení. Tak výborně. Je tady napsáno, můžeš použít do počítadlo. Použili nebo nepoužili? Já si myslím, že už to zvládáte zcela z paměti, takže jak jste přemýšleli a jak jste postupovali. 4 plus 7. Nepamatuju se, kolik to je. Sedmičku rozložím do deseti a přes desítku, takže do deseti. 6 a přes desítku 1. Spočítám 4 plus 6 plus 1 rovná se 11, takže já vím, že 4 plus 7 rovná se 11. Tak, teďka slibované řešení. První jsme si vypočítali společně. 4 plus 8 se dá vypočítat pomocí přechodu přes desítku. 4 plus 6 plus 2 rovná se 12. 3 plus 8 můžeme si pomoci. 3 plus 7 plus 1 rovná se 11. Rozklad, kterým si pomůžeme při výpočtu 3 plus 9. 3 plus 7 plus 2 rovná se 12. A poslední sloupeček. 2 plus 9, no, 2 plus 8 plus 1 rovná se 11. No a 4 plus 9, 4 plus 6 plus 3 rovná se 13. Tak já si myslím, že to máte všechno správně. No a čeká nás třetí cvičení.